Jen maličký potůček spěcho pod skalami uprostřed lesa, až údolím z vysokých strání po balvanech bystřina pádí a pospíchá dolů z hor do rovin tichých. Ojuje pramení, v řeku se promění, až kde si dál s jinými řekami splývá. Do dálky lodička štíhla pluje s námi, tak jako by to sám život byl. A tak to je Šumava, prameny, říčky a potůčky se sbírají do Rožumberku a pokračujou dál do kraje v Bechyni. Můj dědeček byl jako štolba u barona Děrčeného v Dolních Počernicích a otec jako první dítě dostal určité výhody a mohl se u strejdy Zelenky vyučit zubaře. On Děrčený měl také zámeček v Kolodějích u Týna nad Vltavou a dědeček jako štolba tam jezdíval a tak je možné, že náš otec tento kraj znal a když dostal osvědčení zkoušený zubní technik s právem založit ordinaci, tak věděl, že na Bechyňsku není jediný zubař a založil si tam ordinaci a proto jsem se narodil v Bechyni. Mám od dětství učarovala lužnicí s jejími lušinami a písčinami, kde jsme si mohli po libosti hrát, stavět hrady a zatopovat je a pouštět zase jezera zpátky do řeky. A potom jsme milovali všechny sporty, všechny kopané nohejbaly, volejbaly a různé nespočetné hry ve vodě, plavání, závody, no to bylo sportu. A já, když vyšel jazykovou školu a měl jsem nastoupit do nějakého podniku jako cizojazyčný korespondent, tak jsem radši jel na Šumavu a vyučil jsem se dřevorubcem. A to byl základ mé síly a mé zdatnosti sportovní. Miloval jsem kanoistiku, no a pochopitelně s Jiřinou jsme jezdívali po řece a mám tady takový obrázek, kdy jsme v poledne zastavili a protáhli kostry, aby jsme z toho pádlování úplně nestuhli. No a večer, když jsme zastavili na břehu u pěkného potůčku, postavili
stan, uvařili nějak jej jídlo, no to byla pohádka, pohádka mládí, pohádka života, která nás vedla celý život. A když jsem musel často přemýšlet, kdo je Bůh a který Bůh zařídil tento krásný svět, tak se mi zdálo, že Bůh je žena, která umí stvořit nový život. A tak jsme žili v božím manželství, tak jak je to asi nějak vesmírem napovězeno. A vesmír sype do prostoru spoustu kamení a písku a gravitace z toho vyrábí všelijaký galaxie, všechny možný tvory a všechny možný nebeský tělesa. Kdo ví, co všechno já můžu potkat, až budu schopnej poletět někam dál, než jenom do Berlína nebo do New Yorku. Jednoho dne mám to bude umožněno a podíváme se, co jsme nikdy neviděli v těch dálkách vesmíru. Tak to je Bechyňská plovárna. Založili Sokolové po první světové válce. Tehdy bylo v Bechyni 2000 obyvatel a 600 sokolů. A na plovárně jsme strávili svoje dětství, můžu říct, ještě než jsme přišli na svět, protože maminka tam s náma chodila a měla nás 5 a to vnochovala to postupně jednoho po druhým a tak my pozdější jsme chodili na plovárnu, ještě než jsme byli na světě. A ty obrázky to namaloval student Gula Fifka na keramické škole. Když tam chodil 3 roky v Bechyni a namaloval mi to a dodnes na mě vzpomíná a rádi se ještě potkáme. A já jsem na plovárně na kabínách dělal studentům z keramické školy výstavy. A to jsem vůbec netušil, že jednou taky budu malovat. Až když mi bylo 65 let a zinvalidizoval jsem totálně a nemohl jsem sportovat a pracovat, tak jsem se dal do malování. Nejdřív jsem namaloval náš mlejn a postupně děti a Jiřinu a sporty a všechno, co bylo mými krásnými vzpomínkami. Můžu říct, že plavárna bylo naše útočiště. Za války jediná zábava byla plovárna. No a potom zase za socialismu to bylo místo, kde byla trochu svoboda a když jsem v létech 60 až 80
plovárnu, řídil, vedl, tak to bylo, bylo jako by tam byla u řeky malá říše svobody, protože soudruzi tam moc nechodili, nedalo se tam sebrat nějaký majetek a my jsme měli plovárnu tak trochu volně pro sebe, i večery na zpívání mohlo se tam volně hrát a zpívat beze strachu, že nás někdo poslouchá a nebo a bude volat k zodpovědnosti. Tak to byla naše, moje plovárna. Navždy vzpomínána, a když jsem dokázal později namalovat obrazy, tak jsem dělal výstavy sám. A namaloval jsem i obrazy na dřevěný, na dubový desky, protože u našeho rybníka se pokácely ohromné duby kvůli opravě ráze a my jsme ty duby koupili a syn mi nařezal kurou fošny a já jsem je nechal u truhláře vyhoblovat a začal jsem malovat takové velikonoční postavy s kloboukem na hlavě a počítám, že dokončím ten cyklus s těmi velkými fošnami, které budou až 80 cm široké a třeba 8 metrů vysoké. A to je můj malířský plán, který bych chtěl ještě uskutečnit. Určitě by vás zajímalo, jak jsme se vrátili do Počernic. Otec byl zubařem v Bechyni a v 90. roce syn dostudoval matematiku a založil dnešní firmu, kterou vede v Dolních Počernicích, a když hledal nějaký objekt ke koupi, našel inzerát na bývalou léčebnu, kterou nazval Medián. Jeho firma se jmenuje Medián a rozmnožila řady Čechů v Počernicích, protože naši bratranci jsou slavní doktoři počernický a my jsme, doufám, v jejich stopách a také Počernicím nebudeme dělat ostudu.